Dobrý den, mé jméno je Patrik Mirga a rád bych s váma probral několik biblických témat o takzvaných neuvěřitelných odhalení, o stavu pekla a pravdě. A dříve než budeme čerpat Boží slovo z Bible, podívejme se, jaké jsou otázky jednotlivých a obyčejných lidí o stavu pekla. Lidé se ptají, co je peklo a kde se nachází. Patří jen do pohádek? Nebo je skutečné? Je jeho vládcem ďábel? A pro koho je peklo přichystáno? Jak se mu lze ale vyhnout? Kdy budou bezbožní vržení do pekelného ohně? Bude je milující Bůh mučit po celou věčnost? Nebo někdy jejich utrpení v pekle skončí? Co je to druhá smrt? Peklo je obestřeno spoustou tajemství, mýtů a pověr. Falešné představy o tomto místě nepocházejí jen z pohádek pro děti, ale jejich pravým zdrojem je nebiblické učení mnohých církví. Mnozí jedinci v našem světě prohlašují a vydávají svědectví, že měli údajně vidění pekla. A do detailu popisují kruté mučení zavržených a zesnulých, ke kterému tam prý dochází, a jejich nepředstavitelné nekončící utrpení na věčnost. Jsou jejich hrůzné vize pravdivé? Otázky týkající se pekla a věčného osudu bezbožných si zcela jistě zaslouží odpovědi. Je ale třeba, aby to byly pravdivé odpovědi. Odpovědi, které nám může dát jedině Bible. Než začneme zkoumat biblické pravdy o pekle, je třeba, abychom pochopili, že existují pouze dvě alternativy. Nebe pro vítěze a peklo, přesněji ohnivé jezero, pro zavržené. V Matoušovu evangeliu 13. kapitola 41 a 43 čteme. Syn člověka pošle své anděly, ti vyberou z jeho království každé pohoršení a každého, kdo se dopouští nepravosti a hodí je do ohnivé pece. Tam bude pláč a skřípění zubů. Tehdy spravedlivý zazáří jako slunce v království svého otce. Kdo má uši, slyš. Ježíš učil, že každá duše bude buď zachráněna, nebo ztracena. Neexistuje neutrální místo, něco mezi nebem a peklem. Neexistuje očistec. Učení o očistci nemá naprosto žádný biblický základ, ale pochází z pohanského náboženství starověkého Babylona. Vezmeme-li v úvahu tyto dva definitivní osudy pro všechny, kdo se narodili, je jasné, že bychom měli z největší vážnosti hledat tu správnou cestu. Cestu k záchraně, cestu do nebeského království. Ježíš řekl, já jsem ta cesta, pravda i život. Pokud chceme jít po cestě života, musíme jít za Ježíšem. Pokud chceme poznat pravdu o pekle, měli bychom přijmout přesně to, co o něm učil Ježíš. Jeho učení je totiž jediné, které je plné a spolehlivé, a také pravdivé. Mnoho křesťanských církví učí, že při smrti vylétne z těla nesmrtelná duše, která putuje buď do nebe, nebo do pekla. Nic takového však Ježíš neučil, ani netvrdil. Ježíš netvrdil, že bezbožné čeká i hned po smrti věčné utrpení. Co tedy Ježíš přesně učil o pekle? Svádí-li tě k hříchu tvá ruka, utní. Lépe je pro tebe, vejdeš-li do života vzmrzačen, než abys šel s oběma rukama do pekla, do ohně neuhasitelného. Tato Kristova slova dokazují bez sebe menšího stínu pochybností, že je to tělo, které jde do ohně a není nějaká mystická duše. V Matoušovo evangeliu 5. kapitola 30. verš se mluví o celém těle vrženém do pekla. Přes tato Ježíšova slova můžeme snadno pochopit, že je to tělo, které se bude pálit ohni, ne naše duše. I když mnoho kazatelů v různých církvích učí ale o duši, která opouští tělo při smrti a putuje přímo do pekla. O duši, která nemá hmotu ani tvar. Ačkoliv je tento názor v mnoha církvích populární, nemá naprosto nic společného s tím, co učil Ježíš. V evangeliích můžeme číst, že Kristus opakovaně mluvil o tom, že ti, co budou vrženi do ohně, budou tam vrženi s rukama, nohama
očima a s dalšími částmi fyzického těla. Nepůjdou tam v žádném nehmotném stavu, ani jako bezvární duch či duše. Nyní se podívejme na velké biblické pravdy, které nám osvětlí většinu otázek, týkající se osudu bezbožných a podstaty pekla. První důležitý fakt o pekle je tento. Ti, kteří odmítli dar spasení, nepřijdou na místo trestu pekelného ohně i hned po smrti, ale jsou uchovány v hrobě, dokud nenastane den soudu. Tuto pravdu můžeme pochopit ze známého Ježíšova podobenství o pšenici a plevele. Poté, co člověk zasel pšenici na pole, přišel jeho služebník se zprávou, že mezi obilím roste plevel. Ptal se, jestli má vytrhat plevel, dokud je malý. Pán mu odpověděl. Ne, protože při trhání plevele byste vytrhali z kořenu i pšenici. Nechte, ať spolu roste obojí až do žně. A včas žně řeknu žencům, seberte nejprve plevel a svažte jej do otýpek k spálení, ale pšenici schromážděte do mé stodoly. Teď se podívejme, jak Ježíš vysvětluje smysl tohoto podobenství. Rozsévač dobrého semene je syn člověka a pole je tento svět. Dobré semeno jsou synové království, ale plevel jsou synové toho zlého. Nepřítel, který ho zasel, je ďábel. Žeň je konec tohoto světa a ženci jsou andělé. Jako se tedy sbírá plevel a spaluje se ohněm, tak to bude při konci tohoto světa. Syn člověka pošle své anděly a ti vyberou z jeho království všechno pohoršující i ty, kdo konají nepravost, a uvrhnou je do ohnivé pece. Tam bude pláč a skřípění zubů. To, co Ježíš řekl, je tak jasné, že to může pochopit i dítě. Řekl, že plevel představuje zlé lidi a že budou vrženi do ohně na konci světa. Oddělení mělo nastat při žni a Kristus jasně řekl, že žen je konec světa. Jak si někdo může špatně vyložit tato Ježíšova slova? Představa o tom, že hříšníci budou vhozeni do ohně i hned po smrti, je v naprostém rozporu s Ježíšovým učením. Jelikož soud má také nastat po Ježíšově návratu, je nemožné, aby byl někdo trestán před touto dobou. Spravedlnost vyžaduje, aby byl člověk postaven před soud dříve, než bude potrestán. V druhém listě Petrova, 2. kapitola, 9. verš, můžeme číst. Pán však dovede vytrhnout zbožné ze zkoušky, ale nespravedlivé uchovat pro trest v den soudu. Pokud přijmeme to, co říká písmo, nemůžeme o této věci pochybovat. Bezbožní jsou uchováni. Dokdy? Až do dne soudu. Proč? Aby byli potrestáni. To znamená, že nemůžou být potrestáni před soudným dnem. Bible odpovídá i na otázku, kde budou zachováni. Jan 5. kapitola 28. až 29. verš. Nedivte se tomu, neboť přichází hodina, kdy všichni v hrobech uslyší jeho hlas a vyjdou. Ti, kdo činili dobré, vstanou k životu a ti, kdo činili zlé, vstanou k odsouzení. Ježíš říká, že dobří i zlí vyjdou ze svých hrobů, aby obdrželi život nebo zatracení. To dokazuje, že od doby smrti až do vzkříšení neobdrží žádnou odměnu ani trest. Svou odplatu obdrží, až vyjdou z hrobu, ve kterým jsou uchováni. Pokud však potřebujete další důkazy pro toto tvrzení, přečtěte si následující Ježíšova slova. Lukáš 14. kapitola 14. verš. Blaze tobě, neboť nemají čím ti odplatit, ale bude ti odplaceno při vzkříšení spravedlivých. Matouš 16. kapitola 27. verš. Syn člověka přijde v slávě svého otce se svými svatými anděly a tehdy odplatí každému podle jeho jednání. Ježíš odplatí každému podle jeho jednání, tehdy, až přijde se svými anděly. Žádná odměna ani trest se nekoná, dokud nebude vzkříšení spravedlivých při Ježíšově návratu. Tyto verše jsou natolik jasné, že nemůže být pochybnost.
Pokud ji čteme v kontextu, zjistíme, že nejsou dvojmyslné ani neobsahují žádný skrytý význam. Ježíš je dokonce citován i v poslední kapitole Bible. Zjevení Jana, 22. kapitola, 12. verš. Hle, přijdu brzo a má odplata se mnou. Odplatím každému podle toho, jak jednal. Jan nám zde připomíná, že každý člověk obdrží svou spravedlivou odměnu při Kristově návratu na zemi. Už prorok Daniel ve starém zákoně psal, že ti, kteří spí v prachu země, procítí jedni k životu věčnému a druzí pak ku pohaně a k věčné hrůze. Daniel 12. kapitola 2. verš. Mohou být snad nějaké pochyby o tom, kdy budou bezbožní souzeni a kdy obdrží svůj trest? Nebo o tom, kde jsou uchováni před svým vzkříšením? Máme svědectví Petra, Daniela i samotného Ježíše. Prostor pro dohady však bohužel není. Dalo by se tedy říct, že mrtví, kteří odmítli dar spasení, spějí nevědomým spánkem smrti v hrobech a znovu procitnou, aby přišli na soud, kde dostanou odplatu za to, co každý, kdo činil. Jan však popsal trest bezbožných těmito slovy. Zjevení Jana 21. kapitola 8. verš. Avšak zbabilci, nevěrní, nečistí, vrahové, cizoložníci, zaklínači, modláři a všichni lháři najdou svůj úděl v jezeře, kde hoří oheň a síra. To je ta druhá smrt. Zde jsou ztraceni a ukázáni už v pekelném ohni, kde nesou odplatu za své hříchy. Podle Jána je touto odplatou totiž druhá smrt. To je další důkaz toho, že bezbožní nebudou vrženi do ohnivého jezera, dokud nedojde ke vzkříšení z mrtvých. Tito lidé zemřou druhou smrtí v ohnivém jezeře. Jak by ale mohli zemřít druhou smrtí, dokud nedostanou druhý život? Svůj první život žili na tomto světě, zemřeli první smrtí a byli dáni do hrobu. Předtím, než budou moci zemřít druhou smrtí, musí být vzkříšení, musí jim být dán druhý život. Tomu dojde na konci světa, kdy všichni, kteří jsou v hrobech, vyjdou podle Janova evangelia v 5. kapitole 28. verši. Trest v pekelném ohni tedy nepřichází v čase první smrti, jak mnozí věří, ale po vzkříšení z mrtvých na konci dějin tohoto světa. Druhá smrt je definitivní věčná smrt, ze které už není žádné vzkříšení. Je to smrt na věky. Poté, co Jan popsal vzkříšení spravedlivých a jejich tisíciletou vládu s Kristem, pokračuje následujícími slovy. Zjevení Jana 20. kapitola 5. verš. Ostatní mrtví však nepostanou k životu, dokud se těch tisíc let nedovrší. Ostatní mrtví samozřejmě představují všechny bezbožné lidi, kteří kdy žili. Po jejich vzkříšení na konci tisíciletí naberou události opět dramatický spád. Zjevení Jana 20. kapitola 7. až 9. verš čteme. Až se dovrší tisíc let, bude Satan propuštěn ze svého žaláře a vyjde, aby oklamal národy ve všech čtyřech úhlech světa, Goga i Magoga. Shromáždí je k boji a bude jich jako písku v moři. Viděl jsem, jak vystoupil po celé šíři země a obklíčili tábor svatých a město, které miluje Bůh, ale sestoupil oheň z nebe a pohltil je. Vzkříšení bezbožných poskytne Satanovi příležitost, aby pokračoval v boji proti Bohu a svatým. Postaví se do čela zástupu ztracených, kteří vstali z mrtvých, a ještě jednou svede tyto lidi a přesvědčí je, že mohou zaútočit proti novému Jeruzalému, který sestoupil od Boha z nebe. Když obklíčí svaté město, budou bezbožní náhle pohlceni ohněm přicházejícím z nebe. Toto je onen pekelný oheň, který představuje konečný trest za hříchy. Můžeme se ale zeptat, kde se bude nacházet umístění pekla, přesněji řečeno ohnivé jezero. Petr Ježíšův učedník a apoštol zřetelně označuje místo trestu bezbožných, když píše, že naše země je připravena na oheň, který přinese soud a zahynutí zlým. Druhý list Petru v 3. kapitola 7. verš.
Tým slovem jsou udržována nynější nebesa a země, dokud nebudou zničena ohněm. Bůh je ponechal jen do dne soudu a záhuby bezbožných lidí. O několik veršů dále Petr pokračuje popisem dne páně a kdy bude vše rozstaveno v ohnivém žáru. Ve starém zákoně můžeme najít například tento obraz. Izajáš 34. kapitola 8. a 9. verš. Je to den Hospodinovy pomsty, rok odplaty v soudní při Sionu. Potoky Edomu se změní v smůlu a jeho prach v síru. Jeho země se stane hořící smolou. Prorok Izajáš zde ukazuje naši planetu celou pokrytou spalujícím ohněm. Dokonce potoky a prach budou sálat zničujícím žárem. Podle Izajáše bude takto vypadat boží odplata na konci soudního sporu. Když král David popisuje ve starém zákoně osud bezbožných, používá tyto slova. Žálm 11. kapitola 6. verš. Sešle na svévolníky déšť žhavého uhlí a hořící síry. Jejich údělem se stane žhoucí vichr. Dalším důležitým biblickým faktem je, že místem trestu bude naše země. Naše země bude proměněna v žhavoucí peklo neboli ohnivé jezero. Další otázky, které před námi vystávají, se týkají především délky trvání trestu. Jak dlouho budou žít a trpět v pekelném ohni zavržení? Na to ani Bible nedává přesnou odpověď. Každopádně je naprosto jisté, že bezbožní nebudou v ohnivém jezeře žít věčně. Existuje několik důvodů, proč si v této otázce můžeme být jisti. Za prvé, tato země má být nejen místem trestu, ale má se také stát konečným domovem pro spravedlivé. Ježíš řekl. Matouš, 5. kapitola, 5. verš. Blaze tichým, neboť oni dostanou zemi za dědictví. Poté, co Petr popsal tuto zemi explodující a hořící, uviděl také Petr novou zemi, naplněnou spravedlností. Druhý list Petru v 3. kapitola 13. verš. Podle jeho slibu čekáme nové nebe a novou zemi, ve kterých přebývá spravedlnost. Bezbožní nemohou věčně žít v utrpení na této planetě, protože ta byla celá zaslíbena Abrahamovu duchovnímu potomstvu. Tuto pravdu můžeme číst v listě Římanům 4. kapitola 13. verš. Poté, co bude očištěna od prokletí hříchu, bude navrácena ke svému původnímu stavu, podle božího plánu. Stane se tím, pro co ji Bůh stvořil, dokonalým domovem pro dokonalé lidi. Za druhé, bezbožní nemohou bez konce žít na zemi, protože nikdy nepřijali Krista a věčný život. Pouze spravedliví mohou získat dar věčného života. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Jan 3. kapitola 16. verš. Ale co ti, kteří v něj nevěří? Ti zcela jistě zahynou. Bible říká, že mzdou hříchu je smrt, ale darem boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši našem pánu. List Římanům 6. kapitola 23. verš. Nepřehledněme jasná slova těchto veršů. Bezbožným nebyl nikdy zaslíben život. Těm byla zaslíbena smrt, věčná smrt. Věčný život je zaslíben pouze spravedlivým. Existuje jediná cesta, jak získat život bez konce, a to skrze víru v Ježíše Krista. Jan tuto cestu popisuje takto. A to je to svědectví. Bůh nám dal věčný život a ten život je v jeho synu. Kdo má syna, má život. Kdo nemá syna Božího, nemá život. První list Janův, 5. kapitola, 11. až 12. verš. Mají snad ti, kteří budou v ohnivém jezeře syna Božího? Samozřejmě, že ne. Tak jak by potom mohli mít život? Jan říká, že kdokoliv nenávidí svého bratra, je vrah. A víte, že žádný vrah nemá podíl na věčném životě. První list Janův, 3. kapitola, 15. verš. Budou snad vrazi žít v pekelném ohni celou věčnost?
podle písma ani náhodou. Z biblického pohledu je naprostý nesmysl věřit tomu, že by mohl být věčný život získán z jiného zdroje než od Ježíše. Jak by jej tedy mohli obdržet bezbožní? Pavel říká, že Ježíš Kristus zlomil moc smrti a zjevil nepomíjející život v evangeliu. 2. list Timoteu, 1. kapitola, 10. verš. Duchem svatým inspirované písmo zná jedinou cestu k nesmrtelnosti, skrze Krista. Nebo je snad někde v Bibli verš, který mluví o nesmrtelnosti vložené na ty, kdo Ježíše odmítli? Totiž v písmu můžeme mnohokrát číst o tom, že spravedliví obdrží nesmrtelnost, ale nikde o tom, že by ji obdrželi nevěřící. Pavel píše ve svém listu od Korintu následující slova. Hle, odhalím vám tajemství. Ne všichni zemřeme, ale všichni budeme proměněni. Naráz v okamžiku, až se naposled ozve polnice, až zazní, mrtví budou vzkříšeni k nepomíjitelnosti a my živí proměnění. Pomíjitelné tělo musí totiž obléci nepomíjitelnost a smrtelné nesmrtelnost. 1. Korinským, 15. kapitola, verš 51 až 53. Tento text hovoří o určitém bodě v čase, kdy budou spravedliví proměněni v nesmrtelné bytosti. K tomu stále ještě nedošlo. Tato událost nastane, až se vrátí Ježíš a až zazní poslední troubení, až dojde ke vzkříšení. Nikde v Bibli se nedočteme, že by podobným způsobem byli proměněni i bezbožní. A právě proto, že ztracení nikdy neobdrží tento dar věčného života, nemohou věčně žít v ohnivém jezeře. Jan 3. kapitola 16. verši hovoří jasně. Ti, kdo nevěří v jediného Božího syna, zahynou. Zemřou druhou smrtí. Věčnou smrtí, ze které není vzkříšení. Je to věčný trest bez konce, protože z druhé smrti není probuzení. Je to věčný zánik a smrt na věčnost. Je nepodstatné a nesmyslné věřit ve věčné utrpení ztracených v ohnivém jezeře. Je to v rozporu s Biblí a odporující rozumu. Ezechiel ve Starém zákoně řekl, že zemře ta duše, která zhřeší. Ezechiel 18. kapitola 4. verš. Ať už pod pojmem duše rozumíme cokoliv, přijměme jednoduchý biblický fakt, že může zemřít a v důsledku hříchu také zemře. Ale co neuhasitelný oheň, který podle písma pohltí bezbožné? Neznamená to snad, že tento oheň nebude mít konce? Pekelný oheň skutečně nebude nikdo schopen uhasit a tak z něj uniknout. Není to obyčejný oheň, ale zvláštní oheň od Boha. Izajáš o něm říká. Hle, jsou jako sláma, spálí je oheň. Ti nevysvobodí z moci plamene ani vlastní život. Nezbude ani žhavé uhlí pro ohřátí, ani oheň. U něhož by bylo možno sedět. Izajáš 47. kapitola 14. verš. Poté, co oheň ukončí své dílo zničením, oheň potom uhasne. Nakonec z něj nezůstane ani žhavý uhlík. Toto říká písmo. Jeremiáš předpověděl, že pro neposlušnost Izraelců bude Jeruzalém hořet ohněm, který nebude moci být uhašen. Jeremiáš 17. kapitola 27. verš. Přesto, ale toto město zhořelo na popel. Slovo neuhasitelný neznamená, že oheň bude hořet věčně. Znamená pouze to, co říká, že tento oheň nemůže nikdo uhasit. A co slovo věčný, které je v Bibli použito při popisu pekelného ohně? Pokud dovolíme písmu, aby samo tento termín definovalo, nemusíme být zmateni nebo vidět v biblickém popisu pekla rozpory. Mnozí dělají tu chybu, že na toto biblické slovo aplikují moderní význam, aniž by hledali jeho starověké užití v kontextu. To je v rozporu s jedním z nejdůležitějších principů výkladu Bible. Podívejme se do listu Jidova 7. kapitoly, kde se mluví o vyjádření v souvislosti se zničením Sodomy a Gomory, která byla zničena ohněm a sírou sebe. Juda 7. kapitola. Podobně jako oni, i Sodoma Gomora a okolní města se oddali smilstvu, propadli zvrhlosti a jsou nám výstražným příkladem trestu věčného ohně.
Je úplně jasné, že Sodoma ani Gomora už dnes nehoří. V místě, kde tato města stála, je dnes mrtvé moře i poušť. Přesto ale podle písma hořeli věčným ohněm a dokonce nám slouží jako výstražný příklad trestu věčného ohně. Druhý list Petrův, 2. kapitola, 6. verš. Také města Sodomu a Gomoru odsoudil k záhubě a obrátil v popel. Tím dal výstrahu budoucím bezbožníkům. Věčný oheň, který spálil Sodomu a Gomoru na prach, je příkladem toho, co se stane bezbožným. Stejný druh ohně, který zničil tato města, zničí také ztracené v ohnivém jezeře. I je tento věčný oheň spálí na popel. Bible to potvrzuje. Prorok Malachiáš, 4. kapitola, 1. a 3. verš. Hle, přichází ten den, hořící jako pec, a všichni opovážlivci i všichni, kdo páchají své volnosti, se stanou strništěm. A ten přicházející den je sežehne, praví Hospodin zástupu. Nezůstane po nich kořen ani větev. Došlapete své volníky, že budou jako popel pod chodidly vašich nohou v ten den, který připravuji, praví Hospodin zástupu. Tato slova jsou zcela jasná. Dokonce i kořen Satan bude tímto věčným ohněm naprosto pohlcen a nezůstane z něj vůbec nic. Když dovolíme Bibli, aby sama vysvětlila použité termíny, celý obraz je mnohem jasnější. Jak by musela být tato slova překroucena, aby byl jejich zřejmý význam změněn? Jen ti, kteří věří tradici, ve které byli vyučeni více než Božímu slovu, mohou číst slova. Sežehne, nezůstane po nich, budou jako popel. A stále trvat na tom, že bezbožní budou žít a trpět věčně. Připouštím, že pokud jde o peklo, můžeme najít i nejednoznačné verše. Ale jak jsme zjistili, že jsou všechny v souladu, pokud dovolíme Bibli, aby se vykládala sama. Ani Ježíšova slova v evangeliích nejsou matoucí, pokud poznáme, co skutečně říkají. Matouš, 25. kapitola, 46. verš. A půjdou do věčných muk, ale spravedliví do věčného života. Mnozí jsou zmateni slovy věčná muka, věčné trápení. Muka a trápení jsou překladem řeckého slova kolasis, které podle slovníku znamená trest. Čili ne věčná muka a trápení, ale věčný trest. Věčný trest ukazuje na fakt, že důsledky tohoto trestu jsou věčné. Říká nám snad písmo, co je tímto trestem? Samozřejmě. List Římanů, 6. kapitola, 23. verš. Odplatou za hřích je smrt. Ježíš tedy ve verši u Matouše v Evangeliu, 25. kapitola, 46. verši, jednoduše říká, že druhá smrt bude mít věčné trvání, nikdy neskončí, nebude překonána vzkříšením, čili zahyneš smrtí na věky, ze které už není žádné probuzení. I apoštol Pavel srozumitelně říká, co bude trestem pro ty, kdo nepřijali dar spasení. 2. Tesalonickým, 1. kapitola, 8. a 9. verš. Aby v plameni ohně vykonal trest na těch, kteří neznají Boha, a na těch, kteří odpírají poslušnost evangelium našeho Pána Ježíše. Jejich trestem bude věčná záhuba, daleko od Pána a slávy jeho moci. Trestem je věčná záhuba, zničení navždy. Z tohoto trestu nebude vzkříšení a nebude ani naděje života. Následující verš říká, kdy k tomuto trestu dojde. Ne i hned po smrti, ale... Až onen den přijde, aby byl oslaven svým lidem a veleben těmi, kdo uvěřili. 2. Tesalonickým, 1. kapitola, 10. verš. Marek, 9. kapitola, verš 45 až 46. A kdyby tě sváděla tvá noha, usekni ji. Je pro tebe lepší vejít chromý do života, než mít obě nohy a být uvržen do pekla, do toho neuhasitelného ohně, kde jejich červ neumírá a oheň nehasne. A co tento červ, který neumírá? Někteří lidé jej interpretují jako duši. Myslel to takto Ježíš? Určitě ne. Nikde v Bibli totiž nenajdeme ani náznak toho, že by byla duše přirovnána k červu. V tomto případě Ježíš použil pro označení pekla slovo Gehenna.
Gehenna byla skutečně místo za branami Jeruzaléma, které neustále hořelo a kdy byla spalována mrtvá těla a odpad. Kristovi posluchači mohli vidět kouř vystupující z tohoto údolí. Pokud něco uniklo ničivým plamenům, bylo to rychle skonzumováno larvami a červy. Tento obraz naprosté zkázy použil Ježíš jako příklad úplného zničení pekelným ohněm. Oheň Gehenny nebyl hašen a červy bez přestání pracovaly na naprostém zničení mrtvých těl. Stejně tak ani pekelný oheň neuhasne, dokud nedokoná svou práci. Další snadno chybně vyložený text o pekle je Janova zmínka o dýmu, který bude z hořícího města vystupovat na věky věků. Je to zjevení Jana 19. kapitola 3. verš. Pro ty, kdo neznají použití této fráze na jiných místech Bible, to může být skutečně matoucí. Když ale porovnáme verše ze Starého i z Nového zákona, zjistíme, že slova na věky, respektive navždy, jsou v písmu použita na 57 místech, která se vztahují k událostem, které už skončily. Jinými slovy, na věky a navždy ne vždy znamená na věky a navždy. Uveďme si několik příkladů ze Starého zákona. V Exodu 21. kapitole jsou stanoveny předpisy týkající se otroctví. Když si otrok zvolil pokračování ve službě svému pánu, kterého miloval více než svou svobodu, jeho ucho bylo probodnuto jehlou a písmo říká, že zůstane jeho otrokem provždy a navěky. Je to Exodus 21. kapitola 6. verš. Ale jak dlouho bude tento otrok sloužit svému lidskému pánu? Samozřejmě jen tak dlouho, jak bude naživu. Takže slovo provždy a navěky neznamená vždy bez konce. Anna vzala svého syna Samuele do Božího chrámu, kde měl být navždy a navěky. Je to 1. Samuelova, 1. kapitola, 22. verš. Ale ve verši 28. je nám jasně řečeno. Vyprosila jsem si ho přece od Hospodina, aby byl jeho po všechny dny, co bude živ. Původní smysl slova navěky neboli navždy ukazuje na nedefinované časové období. Obecně označuje čas, po který může něco existovat za běžných podmínek. Dokonce Jonášův pobyt v břiše velké ryby je jim popsán jako trvající na věky, neboli na věčnost. Je to Jonáš 2. kapitola 7. verš. I když trval jen 3 dny. Je pravda, že délka života spravedlivých v nebi je popisována stejnými slovy. Spasení budou Boha navždy oslavovat, budou s ním na věky žít. Tyto termíny jsou stejně pro spasené i zatracené. Je tu ale zásadní rozdíl v okolnostech. Svatí obdrželi dar nesmrtelnosti, jejich život se tedy nyní měří životem Božím. Nesmrtelnost znamená, že nepodléhají smrti. Slova na věky neboli navždy, použitá v souvislosti s nimi, mohou znamenat pouze bez konce, protože už jsou nesmrtelnými bytostmi. Když se ale slova na věky nebo navždy týkají bezbožných, musíme mít na paměti, že mluvíme o smrtelných bytostech, které mohou a musí zemřít. Jejich navěky a navždy znamená pouze tak dlouho, jak jejich smrtelná přirozenost bude moci přežít v ohni, který je odplatou za jejich skutky. To nás přivádí k poslednímu faktu týkajícímu se osudu ztracených. Poté, co oheň dokoná své dílo, budou vymazáni z existence. Jejich tělo i jejich duše budou zničeny. Ježíš to říká jasně. Matouš 10. kapitola 28. verš. A nebojte se těch, kdo zabíjejí tělo, ale duši zabít nemohou. Bojte se toho, který může duši i tělo zahubit v pekle. Jak může někdo ve světle tohoto konstatování stále tvrdit, že bezbožní budou mít nesmrtelnost? Ježíš je jediný, kdo může dát dar života. Odmítá možnost, že by ti, kteří budou v pekle, mohli v jakékoliv formě žít věčně. Jejich život navždy zanikne a jejich tělo bude zničeno v plamenech. Toto je fakt, biblický fakt. Žalm 37. kapitola 20. a 10. verš. Avšak svévolníci zhynou, nepřátelé Hospodinovi se vytratí jak půvab z lučin. Vytratí se v dýmu, ještě maličko a bude po svévolníkovi. Všimneš-li si jeho místa, bude prázdné. Nejsilnější konečná lidská slova jsou použita při popisu zničení ztracených v pekle, ale lidé stále trvají na tom, že pisatelé ve skutečnosti nemysleli to, co jejich slova vyjadřovala.
zničí, pohltí, spálí, pozře smrt. Mají snad tyto slova nějaký mysteriózní opačný smysl než v jiných knihách? Nemáme žádný důvod, abychom si to mysleli. Faktem je, že teologie se svým věčným utrpením v pekle udělala z našeho milujícího Boha stvůru krutější, než byl kterýkoliv ze sadistických tyranů, kteří kdy žili. I ti nechají své oběti nakonec zemřít. Teologové však tvrdí, že Bůh bude držet nesmrtelné duše naživu jen proto, aby je viděl trpět, svíjet se a křičet po celou věčnost. To je naprostý nesmysl, který je v rozporu s Božím charakterem lásky. Nejenže učení o věčném hořícím pekle ničí obraz milujícího Boha, ale pokřivuje také pohled na jeho spravedlnost. Vezměme na okamžik v úvahu následky učení, které tvrdí, že každá ztracená duše je i hned v okamžiku smrti poslána do nikdy nekončících pekelných muk. Dejme tomu, že před 5000 lety zemřel člověk s jediným nevýznamným hříchem. Podle populárního učení by jeho duše šla okamžitě po smrti do pekelného ohně, kde bude navždy a provždy mučena. Teď si vezměme například Adolfa Hitlera, který nese zodpovědnost za smrt milionů lidí. Podle učení o věčných pekelných mukách i jeho duše šla i hned po smrti do pekelného ohně. A je tam týrána po celou věčnost. Muž, který zemřel před 5000 lety, tam bude mučen o 5000 let déle než Hitler. Je to spravedlivé? Jednal by Bůh takovým způsobem? Bylo by to proti biblickému konstatování, že každý ponese odplatu za své činy. Existují dva extrémní pohledy na trest pro bezbožné. Jeden z nich, univerzalismus, učí, že Bůh je příliš dobrý na to, aby dovolil, že by byl někdo ztracen. Druhým extrémem je učení o nikdy nekončících mukách v pekle. Oba pohledy jsou chybné. Pravda leží mezi nimi. Bůh dopustí, aby bezbožní nesli následky své spory, ale nedovolí, aby zlo a utrpení existovalo věčně. Mnozí lidé odešli od Boha právě kvůli hroznému učení o věčných pekelných mukách, které pokřivuje Boží milující a spravedlivý charakter. Nemohli milovat Boha, který udržuje bezbožné při životě, aby mohli trpět nepředstavitelnými mukami, aniž by měli před sebou jinou budoucnost nebo jakoukoliv možnost úniku. Bible nás ujišťuje, že Bůh není žádný tyran. Je to milující otec, který za možnost záchrany pro své zbouřené, zdorovité a neposlušné děti zaplatil nevyčíslitelnou cenu. Už brzy bude vesmír očištěn. Všechny důsledky spoury proti Bohu budou navždy odstraněny. Nebude hřích, nebudou hříšníci, nebude ďábel, který by pokoušel. Vše bude přesně takové, jaké to Bůh plánoval od počátku. Jan popisuje náš budoucí domov těmito slovy. Zjevení Jana 21. kapitola 3. a 4. verš. A slyšel jsem veliký hlas od trůnu. Hle, příbytek Boží uprostřed lidí. Bůh bude přebývat mezi nimi a oni budou jeho lid. On sám, jejich Bůh, bude s nimi a setře jim každou slzu z očí. A smrti již nebude, ani žalu, ani nářku, ani bolesti už nebude. Neboť co bylo, pominulo. Nacházíte v těchto slovech prostor pro nějaké utrpení ve znovuzrozeném vesmíru? Bůh řekl, že pláč a bolest už nebudou. Věříte jeho slovům nebo lidským výmyslům? Jen 4 verše předtím, než napsal toto zaslíbení, Jan popisuje, jak budou bezbožní vrženi do ohnivého jezera. Zjevení Jana 20. kapitola 15. 21. a 1. verš. A kdo nebyl zapsán v knize života, byl uvržen do hořícího jezera. A viděl jsem nové nebe a novou zemi, neboť první nebe a první země pominuli. Ohnivé jezero má být podle zjevení v 20. kapitoli v 9. verši přímo na naší planetě. Když z nebe sestoupí nový Jeruzalém, bezbožní budou pozřeni ohněm a potom už nebude žádný smutek, bolest, pláč ani smrt. Tuto pravdu můžeme číst v listě zjevení 21. kapitole ve 4. verši. A jelikož nebude žádná bolest, nemůže existovat ani věčné peklo. Boží plán přináší konec veškerého utrpení. Satan zahyne v ohnivém jezeře a Bůh zaslíbil, že v jeho novém království nebude ani stín zla. Nepochybně dobrou zprávou je, že peklo nebylo určeno pro nás. Ježíš řekl, že pekelný oheň je připraven pro ďábla a jeho anděly. Matouš 25. kapitola, verš 41.
Satan nebude vládcem pekla, jak to známe z pohádek pro děti. Ohnivé jezero pro něj znamená naprostý zánik, stejně jako pro jeho přisluhovače a následovníky. Pokud v pekelném ohni skončíme i my, bude to ta nejhorší chyba, kterou vůbec můžeme udělat. Museli bychom se tam dostat navzdory oběti Ježíše Krista, navzdory Boží lásce, působení Ducha Svatého a navzdory vlivu milionů nebeských andělů. Pokud odmítneme úžasnou nabídku spasení, pokud odmítneme Ježíšovu oběť, kterou přinesl na Golgotském kříži za naše hříchy, pokud odmítneme jeho prolitou krev, není pro nás úniku. Spasení je možné pouze v Kristu. Nikdo nebude ztracen, protože hřešil. Kdyby to tak bylo, nebylo by žádných zachráněných, protože všichni zhřešili a jsou daleko od Boží slávy. List Římanům 3. kapitola 23. verš. Před nikým nebude uzavřen přístup do nebe, protože lhal, kradl nebo se dopouštěl cizoložství. Jediný důvod, pro který můžeme být ztraceni, je naše odmítnutí a odvrátit se od našich hříchů do náruče milujícího spasitele, který je připraven odpustit nám a očistit nás od každé nepravosti. Druhý list Petrův, 3. kapitola, 9. verš. Pán si nepřeje, aby někdo zahynul, ale chce, aby všichni dospěli k pokání. Izajáš, 1. kapitola, 18. verš. Pojďte, projednejme to spolu, praví Hospodin. I kdyby vaše hříchy byly jako šarlat, zbělají jako sníh, i kdyby byly rudé jako purpur, budou bílé jako vlna. Jan, 3. kapitola, 16. verš. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný.